Jsou to kluci, kteří už jsou na hudební scéně 13 let a jelikož pocházíme ze stejného okolí a z městeček okolo, tak jsme tak nějak léta pospolu. Je to kapela, která se jmenuje, a já to nechám na tobě. Dámy a pánové, speciálně pro vás, Divokej Bill! Festivalové ceny 2010 dostávají